Dobrý den, nevyctí vás přivítat u dalšího dílu teleshoppingu. Zdravím tě, Gábe. Ahoj, Horste, děkuji za slovo. Co dneska prodáváme? Už máte dost starých monotónních plastových brýlí. Dnes jsme tady se skutečnou novinkou. Je mi ctí vám představit nové, super recyklovatelné, kompostovatelné, organické brýle. Gemíze brýle, jo? Super Gemíze 2000 Iber brýle. Tak mi něco o nich řekni, co by se mi řekl? Tyto brýle nejsou žádné laciné napodobeniny, jak můžete vidět zde. To je jediná originální značka, tyto brýle mají sériové číslo, od každého modelu je vyroben pouze jeden kus. Jsou to totiž exkluzivní originální brýle na běžné nošení. Tyto brýle navíc revitalizují pokožku, vyhlazují vrásky, je to naprosto fantastické. Zkus se je, Gáby. Vidíte tu konstrukci, prostě si to ani nehne, je to paráda úplně z toho. Zážitek. A že jste to vy, tak jakoby, pokud si tyto brýle koupíte do prvních 30 minut, tak získáváte náhradní obroučky zdarma, náhradní obroučky k těmto zbrusu. Vidíte ještě, že máme náhradní obroučku těmto zbrusu novým bramborovým brýlím. Až vás přestanou bavit, prostě jestli uděláte se hranolky, to je všechno, volejte na číslo 2222.